Samozřejmě já mám v útoku teď dva super hráče, dá se říct na reprezentační úrovni, takže se toho snažím využít. Oba mají fyzický fond, asi pomohou skoro nejlepší v lize. Takže já se nic stěžovat nemůžu, ale samozřejmě dneska jsme dali všechny góly, ale další liny budou taky dobrý a dneska to vyšlo na nás, příště to vyjde na jiný. A já jsem samozřejmě rád, že nám to tam padalo, ale o to vůbec nejde, jestli to budeme dávat my, nebo druhá, nebo třetí, nebo čtvrtá. Úplně jedno, hlavně, aby jsme sbírali body a dostali se do play-off. Tak samozřejmě by to bylo lepší sezóně, ale tak každý gol platí. A já jsem rád, že ta forma jde malunko nahoru v těch přípravných zápasech. A doufám, že to bude gradovat, než začne ta liga. Já si hodně cením toho, že jsme uhráli nulu vzadu a jak si říkal, že jsme Budějovice nepouštili moc do šancí a to si myslím, že je daleko důležitější, než kolik jsme měli gólů vepředu. Takže a ta nula je super. No. Tak v tomhle období v té přípravě je jedno, jestli se vyhraje 3-0 nebo 4-0 nebo 4-1. Navíc já jsem chytal jenom dvě třetiny, poslední chytal Lukáš Cikánek, takže to moje nula nebyla jenom. Tak já jsem čekal teda od nich dneska jako takovýhle styl hokeje, nastřelování, hra okolo brány, to hráli už ten první zápas, když jsme hráli u nich, tam ještě byli vyhocovaný tím, že to byl jejich první zápas, takže tam nás ještě trošičku víc tlačili, ale my jsme nehráli v té nejsilnější sestavě, takže nic neočekávaného jako nepředvedli. Přece jenom je to příprava, takže člověk není tak nahecovaný, ale musí se do toho dostat a má na to právě těch 13 přípravných zápasů, aby se do té sezóny připravil.